A jedem. To se nestalo. Oficiálně to mažu z historie téhletý planety. Takže jo lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího Creepy Ask. Ptal jsem se vás, co byste rádi jako další video a no... Lidi, těch pohádek není nekonečno. OK, takže jdeme rozbombit nějaký otázky. Proč chodíš spát tak pozdě? Měl bych se učit. Ale ještě předtím zkontroluju čas. Vynesu koš. Čeknu Instagram. Vytřu podlahu. Otřu dveře. Setřu bratra. Proč? Drž hubu. Zkontroluju čas. Vynesu koš. Čeknu Insta. Zabiju Péťu, hodím to na My Story. Zkontroluju čas. Sednu ke stolu. Otevřu učebnici. Zkontroluju čas. Letmo čeknu Insta. Zkontroluju čas. No, tak to už se to asi naučit nestíhám. Ale co ještě stíhám, je jedna hra LOLka! Dáš mi nějaký tip, jak se dostat z bronzu? Hele, abych pravdu řekl, tu otázku ani nemám ve scénáři, jo? Random jsem ji prostě teďko našel. Takže abych pravdu řekl, mám pro tebe jenom jednu radu, jo? Click on it, and then click on uninstall, and then click yes. Easy! Co dostává Péťa k jídlu? Hlad. Pak je tady taková otázka, nebo respektive ono je tady takovýchhle otázek víc, o tom, že bych měl dělat delší videa. Lidi, vy jste nasraný, když nevydám video 14 dní. Víte, proč vydávám videa jednou za 14 dní? Protože produkční doba toho jednoho videa je 14 dní. Já si je nesyslím, jo? Takže, jestli chcete další video, 15-minutový short film, fajn, ale budete na něj čekat 2 měsíce. Mezi tím mi klesne sledovanost na nulu, všichni odběratelé mi zmizí, nikdo si nekoupí můj merch a já budu totálně v hovnech, takže... Na další video to fakt nevidím. Natočíš parkour video? Určitě! Vy nevíte, že se každý ráno po těch 4 hodinách spánku plnýho nočních můr jen tak probudím, vyseru se na vyučování a jdu běhat ven po střechách? Jasný, to přece dneska youtubeři dělaj, já totiž nic jinýho na práci nemám! No a protože Creep viděl parkour maximálně tak z vlaku a je to sarkastická mrkev, ukážu vám, jak ho dělám já. Préco, wall spin, lazy spin, fidget spin, fidget spin, cat leap, cat leap leap, leap, cat leap leap. Cat bude leap, kong, gong, bong, king kong, tik tak. Tik-tak, tik-tak, jdeš, jdeš, jdeš a dáš, jdeš, jdeš, dáš, jdeš a odejdeš. Parkourová hvězda, ty vole, to nedám. Parkourová hvězda, balanc, blbej balanc, fakt na hovno balanc a panák. Chci odpovědět nějakou otázku? Ne, dobrý. No, klidně pojď. Kdyby si mohl být nějaký čempion z LOLka, který by to byl? To je nahrává? Ne, Davide, vůbec. Já nevím. A který by to byl, Davide? Ještě jednou, už tuším. Kdyby si mohl být nějaký čempion z LOLka, kdo by to byl? Eko. Eko? Kvůli tomu, že umí vracet čas, hej, to je výhoda. Eko umí vracet čas? No. Jo, jo, vlastně, já jsem si myslel, že... Jo, tak Černok ještě k tomu, no tak to jo. Co pomáhá na zlomené srdce? OK, lidi, teď si tady uděláme takovou fakt jakože seriózní chvilku. Z mý vlastní zkušenosti vám řeknu, že na tomto světě existují pouze 2 věci, které skutečně pomáhají na zlomené srdce. Ta první je kebab. A ta druhá je ten nejdokonalejší merch na českém YouTube, který si můžete koupit, když rozkliknete odkaz pod tímhletím videem, pod jakýmkoliv mým videem. Objednávejte merch, kupujte merch a léčte svá zlomená srdce. Ať už ho zlomil kluk, holka nebo váš pád ze střechy školy. Kdy bude Péťova odplata? No, abych pravdu řekl, v posledním creepyásku jsem po vás chtěl 2500 lajků, který se samozřejmě nedali. Ježíši Kriste. Ne. Ne. Ježíš, ne! Dramatická hud... O bože, černý pruhy! Ne, tohle už není vtipný. Tak jo, jedem. Týkve asi není silná stránka tvého...
osoby, rozetřu tě na chleba jak pomazánku a pak sobě YouTube rap pomluvím na všechny světové strany. Dej na to, že potom letom spadneš do dislajků plný vany. Jsi jen omyl existenční, zeptej se sám sebe vnitru. Skoro 5 let na YouTube jsem a 29 litrů je výsledek práce mojí. Já už se tě fakt nebojím, ani vlasy si dej škubu. Péťo, na tohle se vyser a už konečně drž hubu! Pořád co myslíš, že si všechno to děláš jen pro provizi. Trika rozdáváš fanouškům za dáč. Osobky jak hovno jednorožce gaučovi povalek, co sedí doma. Jinou za 14 dní vystoupí z koma, aby natočil video, tak zpomal. Ty by si asi chtěl odběru více a každý týden navštěvovat trendy. Masírovat se vyššími procenty, no možná oslovit mladší dementy. Vypadni z YouTube, ty blbá nula. Jen kvůli tobě se svázaný smůlou, nestáším tebe a tu tvojí crew. Ve tvojí hlavě tam čelím já zoom. Všechny ty strachy, všechny ty fobie, ve tvojí hlavě se fakt dobře nežije. Za tohle může tvoje schizofrenie. Všechny ty obavy, všechny ty deprese schoval si do mě a tě vítr odnese do podvědomí. Teď ti ochromí zpráva, co je možná více než zlá. To já jsem tvoje utlačené já, co víc o tebe tu sklíči dost má. No a to bude do tohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali, pokud se vám líbilo, mrskejte palce nahoru od videa a komentáře, nezapomeňte tohle video sdílet, protože tím značně podpoříte moji tvorbu, i když je tady ještě jeden způsob, jak ještě víc podpořit moji tvorbu, a to je koupě toho nejlepšího merče na českém YouTube, jak už jsem říkal, odkaz budete mít v popisku videa, kupujte k Vánocům, protože hej, jako sorry, ale ať už hledáte dárek pro koukoliv v rodině, i kdyby mě ten člověk třeba nesledoval, tak my merčem nic neskazíte, věřte mi. Takže to by bylo asi tak vše. Já vám ještě jednou děkuju, že jste se koukali. A zatím mňau, mňau. Jo, ještě nezapomeňte psát otázky do příštího creepyásku. A zatím mňau, mňau.